Poslední letošní závod série T-Mobile Enduro Race se uskutečnil ve sportovním areálu Klíny v Krušných horách. Přes 400 závodníků startovalo v několika kategoriích na 6 respektive 7 RZA. Celková délka závodu i s transfery měřila téměř 35 km. Jeď, Luky, jeď! Hezky! To jsou tři nejrychlejší hopy junioři, Matyáš Povolný, Petr Zeman a vítězný Matěj Šrájl. Krásná práce, pánové.